Zdravím. První, co bych chtěl říct, je 10.10. Magický datum a někdo má narozeniny. Jo? A jak tak koukám a vidím, tak je furt někdo dneska, tady to bude vycházet dneska, nevím, jestli před streamem nebo po streamu, to nevím, třeba na streamu už bude třeba někdo opitej, to já nevím. Jako. Takže, ale čím jsem chtěl začít? Dnes je teda neděle, je 10.10.2021, to každý víme, to je jedno. A dnes jsem byl v kostele, jako každou neděli. Ale, hoši, malinko problém. Teď dám pauzu. Pro tebe sekunda zase, pro mě 10 minut, 5 minut. Jenom si jdu koupit limonádu. Takže za chvíli to, nevím proč tak je rozsekávám ty videa, ale je to tak. Takže za chvilku pokraču. Jdeme dál. Kolik je hodin, co může říct teďka? Je dost docela už právě. A jsem docela jako nervózní. Je docela, ale jsem nervózní. Protože dneska jsem byl v kostele, můžu říct paní Kolombovou, v domnění, že se paní Kolombová poprvé setká se Stáňou. A to, co se stalo, to jsem teda koukal, jo? Normálně Stáňa nepřišla, jo? Nepřišla na mši. Na mši, mši. Jo? Takže, je to divný. A nedalo by mi to spát. Takže jdu se podívat. Já ten mobil jí normálně vnutím už. Nějaký najdu. Slyším nějaký zvuky. Jo, dobrý. Tak, no. Nechci nic přivolávat. Takže uvidíme. Doufám, že tady písknu a přijde, jo? Jestli ne, tak moc si to musím řešit zase, no. Opět, no. Všechno je to tím mobilem. To mě zajímalo, proč nebyla v kostele teda. Jestli se to stalo. Stání! To začíná být tma. Tyjo, to budu se přelejzat, já už to vidím. Stání! To kde je? Jakože nebyla v kostele. Už je divný. Že? Minimálně. Ty já to musím přelíst. Já už jsem tady pískal dneska dvakrát, jo? Říkaj, že by teďka šla pro nějakou vodu nebo někam. No, tak nic, no. Takže... one moment, please, já jdu se přes bránu. Počítal čtyři vaše auta. A mě tady nikdo. No, co bych tady čekal, co by se fakt něco stalo, hele. Když jste tady, jo, takhle. Tak to jsem zadaný. Jo, teď tady nemám kudy dostat semka mobil. Tak děkuju. Tak udržte už. Možná se to stopne na chvilku. Jo. Je stopu. Stáni, to jsem já. Stáni. Ty vole. Fakt, to je mobil a už jsem zase. Stáni. Stáni, seš OK? Hele, ty vole, nemám mobil druhej. Ty vole, co teď? Stáni? Jo, no to si, proč mě děsíš? No to normálně, nic. Počkej, já jsem se tam nechal. No. Ne? Já jsem se tam nechal, jo. Jo. Já jsi byla, v kostele jsem byl. Byl z kostele? No, já si. Bolelo v krku. Je tak dobrý, tyjo. Dobrý, já jsem zkusil pro pivo, tyjo. Ach jo, no. To jsem rád, tyjo. No. Ještě, že tak. Ach jo. Ne, to všechno děláte mobil. Co je to teďka řeknu. Tady dám. Normálně prostě evidentně ho dostane. Prostě vnuceně. Vnutím jako pejskový. Pejskoj suchar.
Ty jo, to se dělá srandu ve mě normálně. Já tě zamknu, ale člověk nikdy neví. Ty jo. Jo, tak to teda jo. Tak to teda jo, to jsi mě dala teda. Na takovej sváteční den, ty ani nevíš co za den. Jo, jo, tak já jsem se, protože já jsem tady už byl ráno. Kolik tady byl? No, před desátou ještě. Já jsem byla. No nevím, co jsi dělala, tady máš klíče, já jsem zamknul radši. Jsem spala. Jsem tady pískal a říkám, tyjo, tak... A byl v kostele? Byl, jsem tam čekal celou dobu na tebe a celou dobu jsem byl nervózní, kde jsteš? To nevadí, tak tam příští týden. Jo, půjdem, no to půjdem určitě, já tak to byla, jo. Já jsem byla na pozdí paní Zběhlíkovi. Jo. Jo, počkej, a jo, paní Zběhlíková, no. No. No, jasně. Já jsem byla na pozdí. Vidíš to? A to měla teď až? To už... No, minulý úterek. Jo. Ty jo, stále, stále, co nám dáváš? Ale on tam nebyl. Ty nám dáváš, čiče. Petr tam nebyl? Ne, nebyl, představ si, že tam... Cože? Nebyl tam mnou. To je divný. No, nebyl tam mnou. Dobrý, takže my se tady stále pokecáme a... No, no. Ne, nebyl tam. A byli tě v krku ještě, nebo co? Je to dobrý. No, tak dobrý, tak za chvilku to pouštím, takže... Díky bohu, že můžu tady líst jak opice přes bránu tady. Když tady někdo vidí, tak si myslí, že tady kradu. Ale no jo, zase nechce. No mě bylo divně, kde seš, rozumíš? Jo. Počkej, ještě než to vypnu. S tím mobilem tě ukecám. S tím mobilem, obyčejným mobilem. Obyčejným mobilem. Ale já žádný mobil nechci. Ale prosím tě, a budeš tady mít položený. Sedni si, sedni a já ti vždycky, já ti třeba zavolám, seš OK, tam, když jdeš někam. Budu venku, no. No, dič, no, byla jsem na pohřbu, bylo nás tam asi 9. Fuck. No. Já jsem tam byla a... Na můj nepřijde nikdo třeba, no. Paní Pasková tam byla a já a to příbuzenstvo čekali no, na ně. Mě teda je divný, že tam nebyl Peťa teda. To je teda hodně divný. Já si myslím, že si bude někdo chod mrtvej. Ježišmarja. Třeba v baráku je mrtvej. Ty vole, stáno, ty jedeš teda. Tak ty mi dáváš, dobrý. Nepůjdem se tam radši podívat. Já tam nejdu k ním. Tak tam, já mám na ně číslo, mám mobil doma, mám na ně číslo. No, nebyl tam. A koukala jsem na hrob, oni dávali do země. No. A koukala jsem, že tam mi koupil kytku karafiátu bílej, že to tam měla položený. Teď mi chceš teda říct, že třeba možná je teďka doma sám, ale no, on je určitě doma sám. Je, asi, jestli není mrtvej. Protože on... Tak jako tohle je už, tohle, ten kanál už je normálně katastrofa sama o sobě, no, takže já jdu... A nebo je někde v nějakým tom, na psychiatrii, nebo to... Hrozně mi to bylo divný, že... No to je tě, to teď právě jako, to s ní úplně teďka dostala. No. Že to je hodně divný. No, to je hodně divný tohle. Takže jsem půjdu ještě projít teda. Něco jsem ti dones, jo, to ti dám ještě, počkej. Koupil jsem ti Kinder Bueno. Já ti děkuju, no. Koupil jsem ti čaj. I. Brusinkovej samozřejmě, ale paní ti ho si prepučila, tady ti posílá buchty. Jo, děkuju. Paní Kolombová. Jsou čerství, teď, jo, teď je dodělala, jsou s povidlama a druhý jsou, nevím s čím, no, protože já mám dneska co, dneska? Já nevím. Ty nevíš, víš? Narozeniny. No, on je 10. 10. Všechno nejlepší. No, děla, děkuju. Naše babička nám má taky. Taky, takhle, no vidíš to. A teď jsi mě teda s tím Péťou dostala, takže, co teď? No. Tak se můžeme projít, radši. Já tam nejdu. Vy tam budeš stát před? Já tam jenom prostě zazvoníme a uvidíme jako... No, hochu, on tam nebyl. Oni říkali, že je po infarktu. Ty vole, tak to já musím zavolat. Počkej, mám na ně číslo vůbec. Ale já vím, kdo ho bude mít. Ježišmarja, ty mi dáváš. Už je kolik let po infarktu a to... A já jsem pověděla, je to takový... To je divný, že tam není. No, že tam nebyl. Hele, zjistím to, takže kdyby to náhodou to tak dokončilo, takže nazdar, pozdrav je. Tak, nazdar kozel. Tak, konec dobrý, všechno dobrý. To jste viděli, Stáňa je v cajku. Tak aspoň, že tak. A zde jsou popelnice, kdyby to někoho zajímalo. Tak. Tady to video vyjde do 8, do 9, nevím, večera, dnešního dne, 10.10. Magické datum. A po něm bude následovat stream, takže vlastně až tady to video bude na YouTube, tak po něm bude narozeninový stream. Pokud mi to. Paní Kolombová dovolí. Ale což asi dovolí. Jo, šipka je na druhou stranu a jdu tam. Takže se mějte. Slyšeli jste Stáňu. Nazdar kozel. A pokud chceš, sleduj stream. Ani nevím, jaký bude téma. Jo, téma budou moje narozeniny vlastně. To stačí. A ono si nějak pokecáme. Tak se mějte a chovíte se k sobě slušně. Nazdar kozel.